Nazdar kamarádi, dneska jsme, kde Michale? A ve Venice Beach. Venice Beach. A co budeme dělat? Budeme dělat volejbal. A máme tady dva profesionální hráče volejbalu. Přesně tak. Right? You guys are professionals. No. Kteří vyváží naše umění profesionálně. Please don't build this up too much, everybody's gonna be so disappointed. No, oni jenom hráli jakoby na střední škole. Takže uvidíme, prostě začneme jakoby asi, začneme já, Michal, proti holkám a uvidíme, jestli nám nandají, protože já jsem ve volejbalu špatný, hrál jsi nebo volejbal, Michale? Párkrát tady, no, ale nebudu říkat, že jsem dobrý. Já hrál párkrát v Čechách, no, takže uvidíme, jak to dopadne. Jinak tady to je Venice Beach, tady prostě hrajou všichni volejbal, sporty, takže kdybyste chtěli vidět něco jiného, tak určitě nám napište a my zase natočíme příště něco jiného. Zase. A nezapomeňte, jestli vám tohle video bude líbit, tak se subscribněte na oba naše kanály a nezapomeňte všechny nás followovat na Instagramu. A taky ještě můžete napsat do komentářů, jak, co bychom třeba měli dát proti sobě. Mě třeba napadlo frisbee, protože tady je strašně hodně prostoru a dalo by se tady zahrát, jo? Prostě napište nějaké nápady. Holky versus kluci. Soccer, we could play soccer. Yeah, we could do that. Takže s kopanou můžeme si taky zahrát. Oh wait, no, can we do that one where you're in that big ball? Yeah, we wanna do it. We will try it. For another time. Máme pro vás připravený spousta překvapení, takže se těšte. Takže se těšte. A jdem na to. Strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth real, but it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way, and so. Amy, describe your volleyball performance in three words. I can't swear, can I? Is that what I can't swear? Okay, good. No! Actually, that's three words. Jana, describe your volleyball performance in three words. Chesky. Oh yeah. I don't know. Chesky. Amazing. Chesky. Že nějaký tři slova, co znáš. What? Say three words that you know. Moc dobrý. Moc dobrý. Good. Moc dobrý, good. Moc dobrý, good. Michale. Úžasný, skvělý, úplně nejlepší, bomba, jsem celý odpísku. Počkej, já jsem říkal, že popiš tvůj výkon. A můj výkon? No, nic moc. Nic moc? Příliš nic moc. Příliš nic moc. Ale vyhráli jsme už. Tak já popíšu svůj výkon, jakože jsem ho nejužitečnější hráč tohle turné. Pouze na podání, ano. Amy řekla, její tři slova byly, nemůžu mluvit prostě. Huh? That's your three words, nemůžu mluvit prostě. I can't swear.
volejbal dokončený. Amy, who won? Aiden. Takže když jsme hráli týmy, jako by Michal s Jančou proti nám páry, takže nás Michal s Jančou porazili. Rozdrtil. Ale. Chceš říct skóre, 21-16? 21-16 pro Michala a Janču. A když jsme hráli holky kluci, já s Michalem proti holkám, tak jsme úplně rozdrtili. What was the score? So like it was, I think, score? Like 21-8 or something like this. It was like, no, it was under, it was like 15. It was 21-5 or something. No, you guys didn't know. No, We were like 8. 21-8. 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 It's okay, we let you guys win because you guys have fragile egos. Oh, yeah, okay, we didn't want to hurt your feelings. Holky nás nechali vyhrát, aby jsme si... Aby jsme neměli pošramocené ego, no. Ego, no. Takže... Volleyball super. Thank you guys for that. Thank you, thank you, thank you. Yeah, anytime. Thank you. Anytime. Thank you. Thank you. Good game. Yeah. Takže, volleyball nás strašně bavil. Did you guys enjoy it? Yeah. Volejbal nás strašně bavil, takže se těšíme na příští nějaký zápasy, sporty. Bude další odveta možná, protože jsme si řekli, že nám to šlo dneska takhle, tak kdybychom to třeba hráli třeba co 14 dní aspoň, tak bychom třeba byli pro za chvíli z toho, takže... Ale cíl je, což se nám dokonce povedlo ke konci, jenom jakoby hrát tam zpátky, aby jsme jenom nehráli podání, což první zápas první zápas podání. Byl podání. To by se mohli říct, že bychom vyhráli ten první zápas víceméně na podání. Takže. Příště možná bude kopaná, což je to tvoje sranda. No to jo. Když jsem viděl, jak jsem to kopal. A ještě v tom písku, jak se to odráží úplně. Ale okay. Takže pokud chcete nějaký další zápas, tak prostě napište, jestli chcete další pokračování. Jo. A klidně i jaký bychom třeba měli dělat. Sami vidíte, jak ta pláž vypadá, tak vás třeba něco napadne. A nezapomeňte si kouknout do popisku na Michalův subscribe button a na link na můj kanál. A subscribněte se na oboje, koukněte se na Instagram, na holky, dejte jim follow, pište jim tam nějaký krásné věci. Nějaký nedivný, stalkerský, 15-leté pubertiácké věci. Nějaký pubertiácký komenty, ale něco hezkého. Popřejte jim něco hezkého do života. Řekněte jim, co byste chtěli vidět, Felej. Chtěli by vidět, jak Kamil zavírá skřínku doma. A těšte se na video ze svatby a z rozlučky. Přesně. Viděli jste už Michalovo, jestli jste neviděli ještě Michalovo, jak měl trip do Utahu, jak se koukněte. Ještě možná i v trendech. Přesně, ne. Ale bylo, díky vám moc za to. My jdem skočit do vody. Jdem do vody. Hey girls, what do you think about this ocean? It's hot, it's freezing. Hola! Ha ha ha!